aj moderná architektúra. Máme takového anděla nad náma a to je mého manžela kamarád, vlastně zároveň architekt a tomu jsme se svěřili jako do péče. Může dokonale zapadnout do přírody. Ta energie tady je opravdu jako úžasná. To je určitě zásadní věc. Každý, kdo nás přijde navštívit, tak vlastně říká to samý. Na chalupe v neděli o 16:55 na Jojke.